Mezi další nej jsme vybrali stroj, který není výjimečný svými rozměry či počtem koňských sil, ale svou inteligencí. Jejím nesený otočný pluh prověřeného světového výrobce Kverneland. Více nám řekne produktový manažer společnosti Kverneland Group Czech Antonín Krátký, mimo jiné mnohonásobný mistr České republiky v soutěžní orbě. Firma Kverneland Group Česká republika vám přivezla do Brna jeden z nejinteligentnějších pluhů s označením Kverneland 2500 e-plow, který se plně ovládá z místa řidiče pomocí ISOBAS terminálu. Tento dotykový terminál má 4 základní funkce. Tou první je orba. Všechny její hodnoty lze nastavit na monitoru z kabiny traktoru. To znamená záběr první radlice, záběr všech radlic variomat, hloubku orby, příčné nastavení pluhu nebo automatické otáčení na souvrati. Veškeré parametry se nastavují plynule pomocí elektroniky a hydrauliky. Další funkcí je přeprava. Z kabiny traktoru lze rychle, jednoduše a pohodlně přestavit pluh z pracovní polohy do transportní a naopak. Je to jediný pluh na světě, který má dělenou závěsnou hlavu, odjistí se hydraulicky čep, nechává se pro přepravu tříborový závěs a odjistí se pravítko pluhu a pluh se dá na motýla, posadí na kolo a bez problému může se pluh přestavit z pracovní do přepravní polohy, aniž by obsluha vylezla z kabiny traktoru. Třetí funkce má ve vínku odpojení a zapojení pluhu k tažnému prostředku. Při této činnosti se závěs pluhu automaticky srovná do roviny s podložkou a pak je možné ho bezpečně a bez jakýchkoliv problémů zapojit či odpojit. Čtvrtá funkce se týká markírovací brázdy na soubrati. Pomocí GPS signálu si obsluha může objet pole a vytvořit si markírovací brázdu, která nám tvoří rovnoměrné vyorávání a zavorávání pluhu na nepravidelných pozemcích. Obsluha traktoru jedním dotekem přenastaví pluh tak, aby pracovalo jen poslední orební těleso a ve spojení s GPS vytvořilo brázdu, která je ve stejné vzdálenosti od kraje pozemku. To umožní snadné, ale hlavně přesné vyorávání pluhu na souvrati. Na výčet všech vychytralostí, kterých je tento pluh schopen, bychom potřebovali mnohem více času a tak se už jen můžeme zamyslet. Co by asi na tento pokrok a vývoj říkal Ole Gabriel Kverneland, který koncem 19. století začal pluhy pod svým jménem vyrábět? Nejspíš by sám s otevřenými ústy nebyl schopen slov.